chápu některé věci, proč Amerika jako na tom trvá, o tom jste mluvil, ale jsou tam některé rozpory. Jestliže jako oni mají zájem na tom, aby se u nás snížily ty standardy pracovně právní, ekologické a tak dále, takže tím vlastně jako by zvyšil naši konkurenceschopnost. Čili to je otázka nějakého vývozu do Ameriky. Ale já si myslím, že to je spíš tak, že by sem rádi nadspali nějaké investice, aby ty firmy měly ty nízké standardy. Že? Tak si to vykládám já. Zajímavé. Nikde jsem o tom takto nepřemýšlel. Myslím, že to hlavní, co bych řekl, je, že se nejedná o boj mezi Evropy proti Spojeným státům. Je to vlastně boj proti korporacím. Jestliže se podíváte na historii TTIP, není to něco, co by vymyslela Evropská komise nebo některá z našich vlád. Vlastně to se objevuje už v roce 1992 v dokumentu, který pak byl vlastně publikovan v roce 1994 a jednalo se o transatlantickou síť politiky, Transatlantic Policy Network, která měla sjednotit nebo dát dohromady určité politiky a velké podniky, velké společnosti z USA a EU. A oni už vlastně žádali o TTIP a všechno to, co jsem vám ukázal, už vlastně bylo obsahem tohoto dokumentu. A v tom roce 95 už vlastně byla k dispozici určitá politická prohlášení ze strany EU i Spojených států o tom směru, kterým by se měli vydat. Čili neřekl bych, že americká vláda chce snížit úroveň těch evropských standardů. Řekl bych, že velké společnosti v EU i v Americe chtějí snížit naše práva, naše platy, jenom proto, aby oni sami měli větší zisky. Čili to, co my nazýváme právy, oni nazývají náklady. A oni si chtějí snížit svoje náklady. O tom to tedy je. Já jsem se chtěla zeptat na nějaké možná konkrétnější příklady nebezpečí pracovně právní úpravy pro naše zaměstnance. Pochopila jsem nebezpečí harmonizaci, snižování standardů, ale tohle se v podstatě v České republice už leta děje díky harmonizaci s evropským právem. A všemi novelizaci materiálu zákoníku práce a výzvami doby, jako je flexikurita a podobně. Tak jaký by byl ten trend, nebo jestli teda máte nějaké konkrétní představu, že by to snižování pracovně právních standardů mohlo ještě u nás kam až pokračovat? Neočekávám, že tato regulatorní spolupráce nebo to zbližování v rámci TTIP by přímo řešilo pracovně právní standardy. Tak daleko by to asi nešlo. Ale co by se mohlo stát, nebo co se stane, je vlastně tady ten sešup dolů, ta, ve smyslu té větší konkurenceschopnosti. A to, čemu bychom museli konkurovat, je země. Neznám všechna čísla, co se týče Evropy, ale mám určité srovnání s Belgií například. Basically,
Ale vlastně ty pracovní náklady, náklady na práci, které vlastně se tvoří ty sociální zabezpečení, jsou třikrát vyšší než ve Spojených státech, protože oni nemají žádný systém sociálního zabezpečení, mají vlastně jenom minimální pokrytí pro určité lidi, netýká se to všech, nepokrývá to všechny. Mají penze a příplatky v nezaměstnanosti, ale není to tak komplexní systém, jako máme my, alespoň v Belgii, ale věřím, že v České republice také. Čili není to jenom o těch nákladech na práci, ale o tom sociálním zabezpečení. A tady je ta největší mezera mezi většinou těch evropských zaměstnanců a těmi zaměstnanci v Americe. Další věc. Já bych se vrátil tady k tomu slajdu o sociálním zabezpečení, protože myslím, že je to zajímavé. Tady je v rámci TTIP je kapitola, o které jsem neměl čas hovořit, ale vlastně nazývá se kapitola o službách. Týká se celého sektoru služeb. A tady toto je vlastně část té dohody CETA s Kanadou a je to seznam sektorů, kde každý jednotlivý stát Evropy se rozhodl vlastně chránit tyto služby před liberalizací a komercionalizací. Čili každý evropský stát jednotlivě. Německo například tady formuluje tu věc také, že si, tak to, že si vyhrazuje právo zachovat nebo přijmout jakékoliv opatření týkající se poskytování systému sociálních služeb v Německu. V jiných zemích to například ani v tom seznamu není. Čili já nejsem odborník na oblast sociálního zabezpečení, ale myslím, že by nás to mělo znepokojovat. Je tady možnost, že třeba systém sociálního zabezpečení v České republice by nemusel být dobře chráněn. Čili mohlo by se stát, že i malá část toho systému sociálního zabezpečení půjde do soukromých rukou. Čili to je jedna věc. Dále ve Spojených státech jsme se setkali s obchodní asociací, která byla hrdá na to, že Michigan je jedna ze zemí, která vlastně zavedla právo na práci, nebo má takový předpis, a to znamená, a oni na to byli velice pyšní, a jeden z těch lidí řekl, to znamená, že pokud pro mě budeš pracovat, zítra můžeš přijít do práce a já ti řeknu, že se mi už nelíbíš, tak už dál nemusíš chodit. Čili to právo na práci, vlastně tady ten předpis dělá věci tak flexibilně, že oni mají vlastně smlouvu na denní bázi, čili můžete mít práci do konce dne a druhý den už nevíte. Takže to jsou věci, které se začínají objevovat ve Francii, v Spojeném království, v některých částech Evropy a opravdu nechceme, aby to takto pokračovalo, ale abychom vlastně mohli konkurovat Spojeným státům, tak vlastně je to něco, co by nám mohlo hrozit. Doufám, že jsem tady na vaši otázku odpověděla. Možná takový komentář. Jo. Já si myslím, že v podstatě po dlouhé době tahle smlouva dává zároveň taky velkou příležitost vlastně levici v Evropě a i v Americe, aby zase obrátila jakoby tu rovnici nebo ten poměr těch sil mezi penězma a lidma na nějakou prostě udržitelnou úroveň, protože tyhle věci samozřejmě dopadnou zejména na nižší vrstvy. Jo, vyšší vrstvy podle mě s tou vyváznou poměrně v pořádku. A teď je otázka, jestli, a to je možná otázka pro vás, jestli si myslíte, že existuje v Evropě nějaký demokratický potenciál
který by dokázal tuhletu věc uchopit nějakým aktivním způsobem, nejenom jako blokovat, ale přejít do určitého protiútoku. Jestli tady ta šance vůbec je, anebo jestli to budeme zjišťovat za 20 let a teprve potom budeme vymýšlet, co se s tím vlastně jako dá dělat a prostě bude to daleko těžší nějakým způsobem zvrátit. Protože to je jako tahle věc je jednoznačně důsledkem kompletního deficitu demokracie na západě. Jo. Demokracie na západě de facto nefunguje a proto tady řešíme tyhle ty naprosto nesmyslné smlouvy. Že? Protože to nejsou smlouvy, jak říkáte, které by vycházely z politiky, která by byla tvořena prostě potřebami lidí, ale jsou to prostě smlouvy, které vycházejí prostě ze zájmu prostě ekonomických elit na západě. Čistě prostě těchto úzkých elit. Já jsem spíš optimista, ale to už je moje povaha. A řekl bych, že nevím, ale musíme se o to pokusit. Myslím si, že tady jasně je potenciál. Ale TTIP určitým způsobem, jak vy říkáte, je příležitostí, když se podíváte. Dáme jeden příklad. Byl zveřejněn dopis, otevřený dopis obchodního právníka, myslím, v časopisu Forbes, takový pro bohaté lidi. A tam ten člověk říkal více případů jako Philip Morris, který žaloval Austrálii. O to jde v TTIP. Vždyť se za to nesmíme stydět. Proč bychom se za to styděli? To bychom neměli odstraňovat z TTIP. Vždyť my přesně tohle to chceme ve větší míře. A to je jeden z příkladů toho, jak slepí někteří lidé jsou. Někteří lidé opravdu jsou zaslepení. Většina občanů evropských pociťuje tu nedostatečnost demokracie a proto TTIP může vést k nějaké společné práci na společném cíli. My, někteří z nás, já mluvím s mnoha lidmi, kteří bojují proti tomuto a snaží se přijít na to, jak to zvrátit, jak to využít a ne jenom jak něco zablokovat, ale vědět, co vlastně chceme. Takže nemám žádnou jistotu, že se nám to povede a že víme, co chceme, ale je to rozhodně příležitost, kterou bychom se měli snažit využít. A je tady také jedno nebezpečí. Můžeme říci, my už jsme vyhráli, pokud jde o ACTA nebo něco jiného, a tak zablokujeme i tohle. Ne, my tato webová stránka, na kterou ukazuji, vidíte, že tam se uvádí reakce na evropskou parlamentní debatu o TTIP. A je otázka, zdali se nám povede tento parlament, který chtěl aktu, který teď chce TTIP, nějakým způsobem přimět k tomu, aby vyjádřil přání evropských občanů. Zdali se nám to povede, nevím, ale musíme se o to snažit. What is the position of individual factions of the European Parliament vis-à-vis TTIP? V současné době ta debata
tak usnesení probíhá a vidíme zcela jasně, že ve většině frakcí je jasné stanovisko. Zelení a sjednocená levice jsou jasně proti TTIP. Zelení se připojili k tomu stanovisku trochu později než sjednocená levice, ale jsou jasně proti TTIP. Pak lidová strana, Evropská lidová strana, křesťanští demokraté jsou z 95% pro TTIP. S určitými výjimkami někteří poslanci pro nejsou, ale jsou to jedinci. ALDE, liberálové, jsou velmi ve prospěch TTIP a trošku méně než ti křesťanští demokraté, ale oni se více zajímají o obsah dohody. Většina lidí říká, ano, volný obchod Amerika, to je výborné, budeme pro. Už to tak neanalyzují a nepodrobují nějakým procesům zkoumání. Ale pak jsou zde socialisté a demokraté a ti, řekl bych, z toho, co jsme viděli v posledních týdnech, 30 až 40%, no to je příliš mnoho, zhruba 30% má vážné obavy. Vážné natolik, že to nakonec mohou chtít zablokovat, ale není to dost, není to dost. Mělo by jich být více. Pokud chceme mít šanci to zablokovat v europarlamentu, tak potřebujeme přinejmenším všechny socialisty a demokraty a ještě některé další. Takže zatím to nestačí, ale už je to velký posun oproti situaci před 2 lety. Musíme na tom dále pracovat. Mně se tak předpokládá, že by byla konečná verze daného schvalovacího procesu parlamentu. Členské státy, vlády jednotlivých členských států uvedly před několika měsíci, že chtějí, aby TTIP byla dokončena do konce roku 2015. Evropská komise sama uvádí, že to není reálné datum, že to jistě nebude, že to bude trvat tak 3,5 roku, protože je to největší, nejambicioznější obchodní dohoda, ale CETA to trvalo více než 6 let. Ta transpacifická dohoda USA a asijské země, to trvalo 5 až 6 let a stále to není dokončeno, takže 3 roky to je také nereálný cíl. Na americké straně říkají, že to chtějí dokončit před uplynutím mandátu prezidenta Obamy, to je polovina roku 2016, to také není moc reálné datum, ale uvidíme. A dále pak nejnaléhavější je tady CETA, ta dohoda s Kanadou, protože CETA není jenom jedna z řady dalších dohod. Ona umožní americkým společnostem přes ty filiálky v Kanadě nebo dceřiné společnosti v Kanadě žalovat evropské vlády a jejich zákony. Takže když necháme projít CETU, tak ta debata o TTIP už pak přestane být tak zajímavá, protože to už bude prohra. CETA je uzavřena od září 2014 a chtějí ji podepsat, aby rada naše vlády podepsali do konce roku 2015 a pak ji předložit začátkem roku 2016 do europarlamentu, takže pro nás první politický boj, ten nejnaléhavější, ten nejzávažnější se odehraje do konce letošního roku, protože některé evropské vlády nechtějí podepsat CETU tak, jak je strukturována dnes kvůli té arbitrážní doložce a dalším věcem, kromě Řecka, možná Belgie, možná Rakousko, Francie, nevím, v dané chvíli je před námi ještě hodně práce, aby se přidalo více členských států.